Terko, já mám velkou radost, že jsme ti vlastně mohli v rámci Neuronu splnit tvůj vědecký sen. A mně přišlo od samého začátku, že jsi extrémně talentovaná. Řekni mi, změnil ti trošičku nějakým způsobem Neuron život, anebo vlastně je to jenom taková drobná ingredience? Zase jsem se dozvěděla spoustu nového a myslím si, že jestliže jsem byla motivovaná předtím, tak teď jsem ještě mnohem víc. Myslím si, že je také důležité, abychom my v tom mladém věku byli otevřený více možnostem a více oborům, abychom se třeba nezamkli v té jedné místnosti, aby nebyly otevřené jenom ty jedny dveře, ale aby jich bylo otevřených více. Takže vlastně se povedlo to, jak jsme to navymysleli, že jsme tě spojili vlastně s naší laureátkou ceny Neuron. Je to tak, určitě jsem si teďka jistá, že v tom chci pokračovat a že je to skutečně něco, co mě baví a vidím v tom velký smysl. A řekni mi prosím tě, Kateřina Rohlenová je pro tebe vzorem nebo je pro tebe takovou spíš mentorkou, koučem? Je to vlastně taková hrdinka pro mě a je skvělá, opravdu obdivuji, kam to až dotáhla. Vlastně v rámci té stáže, když jsi tam byla, tak vím, že jsi tam bydlela v nějakém penzionu poblíž. Jak jsi trávila večer? Jako podnikali jste někdy něco s tou výzkumnou skupinou? Anebo? Je to tak. Právě jsem i byla nadšená z toho přátelského prostředí, že jsme se opravdu i po náročném dní v laboratoři sešli a byli jsme spolu, trávili jsme spolu večer, všichni. Máte spolu propojený teďka jakoby kontakty, dopisujete si, nebo zůstali jste nějak ano, ve spojení? Já se jim určitě ozvu. Těžko se mi vlastně opouští to prostředí, těžko se mi opouští ty inspirativní lidi. A mně totiž i přijde, že to nejdůležitější v tom Neuronu je, ani ne tak, že dáváme peníze, ale to nejdůležitější, že propojujeme ty důležité lidi, nebo lidi, kteří mají nějaký talent a ty elity, aby byli spolu vlastně na blízku, aby si mohli vlastně pomáhat, aby ty starší mohli vytáhnout ty mladší. A tak jsem ráda, že jsi se toho stala součástí, protože tvůj přístup a to, kam to chceš dotáhnout, zase inspiruje hodně nás.